Tady, v tomto sále za mnou, se v úterý odhlasovalo nařízení, které zpřísňuje další limity CO2 u nákladních aut a autobusů. Jak jsem se k tomu na plénu Evropského parlamentu vyjádřila, to si poslechněte. Něco málo přes, já nevím, 2 týdny možná, co jsme hlasovali o nové emisní normě Euro 7, která nakonec parlamentem prošla ve zmírněné podobě. A nyní hlasujeme o další emisní normě, tentokrát pro nová těžká vozidla. A zpráva, která vzešla z výboru pro životní prostředí, je tentokrát ještě ničivější než původní návrh komise. Nejenom, že si zpřísněním emisních norem likvidujeme průmysl, ale ve svém zeleném zaslepení si někteří kolegové asi nevšimli, že můžeme schválením této zprávy životnímu prostředí ublížit. Požadavek, aby těžké městské autobusy byly od roku 2030 plně bezemisní, může reálně zhoršit dostupnost a kvalitu veřejné dopravy, protože města v Evropě na to zkrátka ani nemají připravenou dobíjecí infrastrukturu. Pokud nám skutečně jde o životní prostředí, musíme hromadnou dopravu učinit atraktivnější a ne jej zmrzačit. Lidé se totiž potřebují nějakým způsobem dostat do práce či školy a pak zpátky domů. Doufám, že vyhraje zdravý rozum a tato likvidační politika bude zamítnuta. Bohužel, přestože jsem nebyla jediná kritická, ale řada kolegů se mnou, přesto všechno toto nařízení jde dál do vyjednávání s členskými státy. Čeští europoslanci tentokrát úplně neselhali a myslím, že dostali rozum, ale většina kolegů z Europarlamentu nikoli. Říkám, stačilo všem dalším zpřísňujícím limitům a opatřením, které mají jediný cíl, zlikvidovat náš průmysl.